Veřejná doprava v Rožnově pod Radhoštěm je podle zdejších seniorů nedostatečná. Do svého klubu proto zvolali schůzku, na kterou přišli zástupci města nebo policie. Já se domnívám, že v našem městě je doprava nedostatečná, protože vzhledem k tomu, že naše město není v takovém kruhu, bych řekla, ale že má takové cípy, kam se musí zajíždět a tam ta obslužnost prostě nevede. Pokusit se najít řešení přijeli i zástupci projektu implementace politiky stárnutí, vyhlášeného Ministerstvem práce a sociálních věcí. Veřejná doprava, jakoby místní veřejná doprava, je hlavně, co se týká vlastně rozhodnutí města Rožnov pod Radhoštěm. S tím, že pan starosta říkal vlastně něco v tom smyslu, že o veřejné dopravě oni uvažují, ale že samozřejmě je to finančně velmi nákladné. Tudíž se snažíme najít nějaké alternativy. Jednou z možností, jak řešit dopravu starších Rožnovanů, je zřízení senior taxi. Právě o té variantě už vedení města jedná. Druhou věcí je právě mobilita seniorů, která se ukazuje v posledních měsících jako problém zajistit dopravu k lékaři, na úřad a podobně. Takže i právě Rada města se na posledním jednání zabývala otázkou zřízení senior taxi, což by mohlo být řešení, řekněme dočasné řešení, tak, aby se seniori dostali k lékaři za příjemnou cenu a mohli si naplánovat svoji cestu a věděli, že nebudou muset někde 2 hodiny čekat, ale budou mít zajištěný odvoz. Služba senior taxi už funguje v některých okolních městech a obcích. Seniori se díky ní přepravují za zvýhodněnou nebo symbolickou cenu například k lékaři.